Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině, máme středu, jsme rádi, že jste se k nám připojili, pohodlně se usaďte a poslouchejte náš dnešní pořad, doufáme, že vás dnes nesklameme. Ministerstvo školství vehnalo učitele díky inkluzi do předem prohnané bitvy. Spousta učitelů nezvládá už děti v první a druhé třídě. Metodici, kteří inkluzi chystali, vůbec nebyli v praxi. Dnes retardovanému dítěti, které vzdělání nechápe, nepomůže ani 10 asistentů. Rozboří hodinu, je neúspěšné a neučí se. A pak chodí po ulicích a páchá trestnou činnost. Jak hluboce podléhá školský rezort tlakům neziskových organizací bez koncepce? Jaké jsou klady a zápory inkluze a proč se v Česku podle poslankyně Hyťhové inkluze nepovedla? Jaké změny předložila během svého mandátu v novele zákona s cílem zlepšit tento segment ve školství? Podíváme se také na průvodní jevy simplifikace osnov a snižování laťky vzdělání. To třeba dokresluje i experimentální program distanční výuky jako součást vzdělávacího systému i po odeznění tzv. Pandemie COVID-19. Vedle toho panují snahy o zavedení varianty slovního hodnocení na všech školách. Vymizí touha soutěžit a být lepší než ostatní. Dravá soutěživost je klíčem k úspěchu, něco v budoucnu dokázat, být cílevědomým. Motivuje vůbec děcka slovní hodnocení místo známky? Žádné jedničky či pětky, ale trojka za uchem. Stanou se děcka šedým stádem průměrnosti, které budou učit angažovaní youtubeři a každý pátek budou demonstrovat za klima. Kromě toho padly návrhy na zrušení maturitní zkoušky dospělosti. Známka z jednotlivých předmětů by se měla zprůměrovat z posledních tří vysvědčeních a místo maturity by probíhala průběžná přezkušování během celého studia. Hlavně děcka nestresovat přílišným učením. 10 školních psychologů i tak netrpělivě stepuje před třídami. U každého dítěte se dá při troše dobré vůle nějaká ta porucha najít. Nebudeme nakonec plošně inkludovaní úplně všichni. A já už tady u nás na Svobodném vysílači přivítám poslankyni za hnutí Trikolora Terezu Hyťhovou. Terko, vítej opět u nás na Svobodném vysílači. Hezký večer. Hezký večer všem posluchačům. Dobrý den. V dnešním pořadu se zaměříme na palčivé segmenty ve školském rezortu, které, když řetězíme za sebou do souvislé řady, implikují velmi znepokojující věc, a to zjednodušování učebních osnov, respektive snižování laťky vzdělání. Tento proces byl nastartovaný dlouho před covidem. Slovo inkluze se začalo skloňovat v mnohých pádech a inkluze se stala synonymem pro nezvládnutou aplikaci něčeho, co nikdo ani pořádně neví, jak funguje. Zatímco v západní Evropě je s inkluzí spojená role speciálních pedagogů, v České republice se má za to, že vedle těch speciálních pedagogů jsou schopní i běžní učitelé po zaškolení vyučovat děti s lehkým mentálním postižením. A to vůbec nehodnotíme intelektuální deficit a rozdíl, který v některých předmětech prostě nevykryjeme. V květnu 2020 si Terko zpracovala a podala do sněmovny návrh zákona na zrušení zpackané inkluze ve školách. Na problémy, které postihuješ v tom návrhu, dlouhodobě upozorňují také školští odborníci, ředitelé škol, učitelé a dokonce i samotní rodiče takto inkludovaných žáků. Já se tě nejprve zeptám, jak dopadla ta předložená novela. Mám ji teďka tady vedle sebe zrovna vytěštěnou, dívám se na ní a bohužel je to tak, jak dopadla. To znamená, že je podaná, mám ji tady vytisknutou, ale sněmovna ji bohužel do dnešního dne neprojednávala, protože zkrátka to asi pro vládu a pro poslance není priorita. Samozřejmě leží to tam pořád tady v prvním čtení, to znamená, že se tím ani sněmovna nezabývala do dnešního dne, i přesto, že už to tam leží vlastně přes rok. A vláda vlastně nedala ani neutrální, pozitivní nebo negativní stanovisko v rámci projednání v prvním čtení? Nic takového? Ne, já jsem se na to vůbec nedívala, protože to je úplně jako zapadlé někde v seznamu prvního čtení. Což v podstatě jsem věděla, že nemá ani, v podstatě jsem věděla, že to nepřijde na řadu a nepletla jsem se. Jak říkám, pan ministr Plaga je s tím spokojený, inkluze asi podle něj funguje, nic na to nenamítá, protože, jak říkám, pro ně to priorita zřejmě není, já to vidím trošku jinak. Sice do toho teďka zasáhl ten covid, protože školy byly dlouho zavřené a momentálně se ve školách řeší testy, roušky a očkování, ale přesto všechno si myslím, že tohle je velmi
velké téma na které se momentálně trošičku pozapomnělo. Já jsem teda nezapomněla a myslím, že učitelé také ne, ale jak říkám, bohužel panu Plagovi to zřejmě nevadí. Tak on není učitel, že on to, jemu to je jedno. No, on to bude manažuje tomu segmentu. V podstatě školy řeší testy, ale ne testy jako písemky, ale testy v rámci PCR nebo antigenních testů. No. To jsou ty jediné testy, které teď školy eventuálně řeší. Aha. S kým vším si na této novele spolupracovala, abychom posluchači uvedli do obrazu, že se nejedná o nějakou amatérskou předlohu, řekněme, psanou na koleni. S kým vším si na tom participovala? Tak je pod tím podepsaná samozřejmě moje bývalá strana, respektive poslanci z SPD. Tedy je to, byl to ještě zákon, který jsem podávala za SPD, jenom si připomínám, že už SPD rok nejsem, jsem hnutí Trikolora. Pracovala jsem na to s odborníky, to znamená s řediteli škol jsem se o tom radila, s učiteli, zpracovávala mi to vlastně právnička, s kterou jsem se detailně radila o tom, jak to má přesně vypadat. O každé větě jsme se v podstatě radili, aby byla ta věta vždycky napsaná správně a přesně. A opravdu jsem čerpala od lidí, kteří v tomto pracují. To jsou opravdu ředitelé a učitelé, protože nevím, kdo jiný by o tom měl vidět asi více. Takže, jak říkám, není to žádná věc na koleni, ale jedná se o dokument, který zkrátka popisuje to a napravuje to, tu špatnost, kterou tady napáchala ještě paní ministrině Kateřina Valachová ve své době, kdy se vzhlídla nebo vzhlédla se v inkluzi. Myslela si, že to je přesně to, co naše školství potřebuje a bohužel se zlou se potázala. Já si myslím, že školství potřebuje jiné věci, ale určitě to není v tuhle chvíli tahle špatná inkluze. Když se tady budeme bavit přímo o tom začátku, to znamená, ty jsi poukázala na předchozí ministrní školství Kateřinu Valachovou. Nejprve všeobecně, jak je podle tebe pojímaná inkluze v českém školství? Utrpěli ředitelé škol, utrpěli rodiče, nebo utrpěli především samotné děti, o které tu jde především? Tak kdybych to takhle měla zhodnotit, tak si myslím, že utrpěli víceméně všichni. Mnoho rodičů se v tom jakoby i zhlédlo, říkali si, jo, super, moje dítě bude moct chodit do běžné základní školy. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.